Ale takovou bečku bere málo, ale to je chybí ten. Radíme, dej si cibulu. Záni, jo a... Živýka ten To no. tak vypadá jako oni, neznal se tam. Přiblížíme si Martinka, jak tam natáčí za kojdou. Ej, kohoute, tak si to bude vytírat, když si potom chodíš. Kohoute mi vytírat. On fakt vytírá, jo? Jo. Ale tam je Teda, elektřina. snaží se o to aspoň. On to vytří a přejde si přes. Kohoute, ty si to byl naopak, vole. Ty si to byl naopak, ty šury. Aby si potom Jak ti nechodil. úplně nestíhal, že? Ne, on neví. Kohoute, to musí vytírat, nezametat. Kam jste mu schovali tu slivu chudákovi? Jak chudákovi? Kolik je? To ještě ví. Kde je? Kde je? Tam za Petkou. Aha. Ty pohled, ty. Jak žere tvárku. To musí jako konečně. My si to vidíme. No, prdele. Burek? Ne. Burek? Sráža. Marťo pořádí. Hej Martine, to musíš tam ale spát. Ježiši. Burek. Je to fakt jako pomáhá na to draka? Jo? Kdyby to mlíko, kdyby tu bylo, si měl dát. Já ti to podám, je to víš, jak je ten zařuban Jo. tak tam taky, jak on přišel na mediny, tak mu to nesl přišel na okno. Hej, ten kohout to vůbec neumí prostě. No. Proč si nevzal tu menší metlu? A ti to nespadne. Ono to takto začíná taky, ale neumí to pokusit. Ale ve šárkách bych řekl, že to se vytírat znova. A máš tady bramburku. Koty víš. Na té bílé to trochu svítí. Jo. Radimír to stále šrotál. Se chudák nestihl ještě pořádně vyspat a už je zase našel. Natáčí to, jo? Natáčí všechno. Já to vypnu.